Takže doufám, že mikrofon a zvuky ze hry budou v pohodě. Snížil jsem to nějak, tak snad to bude v pohodě. Udělal jsem si i jakoby gain, tak doufám, že nebude slyšet tolik ta klávesnice, ale uvidíme, nedá se s tím nic dělat. Každopádně já vás vítám u Dishonored Anypercent. Všechny triky budu vysvětlovat asi přímo při runu, teda pokusím se, a dáme si to i z cutscénu začáteční, protože normálně tady mám vlastně na normální runy, tady se používá save, který máme po té cutscéně, ale já to budu dělat i teda z cutscénu, už je maraton, a to takhle pustím teda. Doufám, že je všechno vidět teda. Corvo, if only there was someone else I trusted to send, so that you could... Každopádně jinak používáme vlastně jeden povolený skript, což je vlastně simulace Free Mouse Wheelu, protože v téhle hře to byla nevýhoda, takže se rozhodovalo, že buď to se to zabanuje, a nebo se bude používat vlastně nějaký skript, aby to mohli používat všichni. Takže se rozhodlo, že teda udělal jeden kluk z té community script, který vlastně simuluje free scroll mouse. A tím pádem můžeme dělat některý, nebo jeden warp a jeden těžký skok díky tomu. Normálně by to jinak nešlo. A tady buďte ticho, protože není moc co říkat tady při kacéně. Jinak vlastně main trick týhle hře, který se hodně používá, nebo dva triky, tak je elevators, na což potřebujete hodně FPS, v podstatě všechny 90 stupňový rohy v téhle hře mají jeden pixel na konci, který se dá zneužít tomu, abyste se vlastně chytili až úplně nahoře na té stěně. A někdo našel jakoby konsistent, nebo v podstatě hodně konsistent setup, který funguje skoro vždycky, což je v podstatě, že se postavíte k tomu rohu zády a koukáte se tohle doleva a vlastně skočíte na konci té zdi a vás to vyhodí až nahoru. A pak používáme slip clip, což je vlastně spojený s blinkem, to vám vysvětlím až potom. A no, prostě tak. No jinak už bude konec cutscény, brzo. Jo, timer si zapnu, tak. Nestíhám všechno, bohužel, jak si to dělám sám. Tak tady vlastně uděláme hnedkon první elevator na začátku. Jak jsem říkal, soupnete si ke zdi, podíváte se, jak chce doleva a skočíte. Tady vlastně tohle to děláme, protože tady normálně, když jdete na ten most tady, tak tady je trigger, který aktivuje cutscénu s Lady Emily. A tímhle ho přeskočíme. Jinak FKM se přeskokují cutscény, to budu dělat často. A vlastně je tady ještě vlastně, je tady skip buffer, což znamená, že vlastně z minulý cutscény nebo z minulýho už někde prologu držíte F-ko přes loading a ten vlastně ta cutscéna se sama automaticky na tom rychle přeskočí, že to nemusíte potom držet znova. Teď tady dáme dopis tady královně. Tak, teď uděláme další elevator, který si radši udělám safe, protože často se mi nepovede, takže radši. Ale poved se mi, ne, nepoved se mi. No, se mi nepoved. Teď už se mi poved. Vlastně proč to děláme je, protože opět přeskočíme takový vlastně kratší fight.
tím, že skočíme v jednu chvíli správně dolů a zruší se nám, nebo nezruší se nám damage, prostě přežijeme s jedním hápkem a úplně se zruší ten fight a přeskočíme zrovna do kacény. Takže tady budeme čekat chvilku. Tamhle se ještě se objeví dva pánové, a až druhý blinkne, tak já skočím dolů. A to přeskočilo celý fight. Tak tady vlastně zabijou královnu. Spoilers. A ukradnou Emily, kterou budeme dvakrát zachraňovat samhle ranu. Nějak je tady hodně cutscén, ty dveře, docela dost. Ale nejsou jako nějak extra dlouhý, třeba minuta, minuta dvě. Pak je tam jedna dlouhá ke konci. Oni si vlastně myslejí, že já jsem jí zabil. Děkuju, Wafu, děkuju. Poděkuj mu za mě. Teď tady začnu držet F-ko. Přes loading. Tak a po loadingu tady se vlastně odkonu vidíte, že se automaticky přeskočí cutscéna. Že to nemusíte držet. Tak. Až ASS, nevím, actually nevím co to je, not gonna lie. Děkuju za good luck nějak. Tak tady uděláme další dva elevatory, z toho jeden bude out of bounds. Tak. Tak tady vylezeme nahoru, podíváme se doleva. Uděláme elevator. Tak a teď elevator out of bounds, který je tricky, tenhle stane hodně tricky. Jo, co se mi stane tohle, že třeba jenom hitnu vlastně ten strop a nevyhodí mě to out of bounds. Tak. Už jsme out of bounds, tady vlastně, tak už nejsme out of bounds. Už jsme zase inbounds. Jak ty stropy jsou tam hodně děravý. Ups. No tak. Čiže tady jsou ty quick savey. Na jak v Kingdom Come. Teď se mi to nebude dařit 20krát. Klasický maraton lag. Včera jsem to dal všechno na první pokus při praktisu. Dobrý, já se tady radši savenu. Tak, teď vlastně skipneme celý prison tímhle. Skočíme nad konven a půjdeme na další out of bounds trick, který je docela dlouhý, takový nejdelší out of bounds týhle hře. Tady jsem se vlastně skrčil před dopadem do vody, protože dopadneme vlastně co nejmíň pod vodu, díky tomu. Nabuferuješ F-ko. Jo, jakoby to se používá na skipování toho. A skipování cutscene, rychle. Tak, tady uděláme vlastně další boost, to byl elevator. Ten se vypovedl na první pokus, tady se vlastně crouchneme, díky tomu se klipneme out of bounds, z nějakého důvodu to z téhle hře funguje. A tohle se vlastně dělá, abychom skipli úplně, save to 30 sekund, plus skipneme celý match, takže ho nemusíme celou hru vlastně hrát swordless, protože to je takový těžší trik. On není to těžší, ale je to strašně annoying. Tak tady vyskočíme na tady ten pole. Tak. Tady vyskočíme nahoru úplně, tady vlastně uvidíte dva vojáky, který tady z nějakého důvodu jsou placenutý out of bounds. Ale nic nedělají. Tady vylezeme nahoru na skálu, tady vyskočíme opět.
out of bounds. A tady budeme dělat vlastně ten trik, kde jsem říkal, tady si snížíme FPSka. Spamujeme ten free scroll a otočíme se rychle doprava a vlastně tím jsme se dostali nahoru, jinak to nefunguje. Tady opět vyskočíme na pole. Tak, tady skočíme dolů, hlapka máme akorát na to, aby jsme to přežili jakž takž. A tady se klipneme za chvíli zpátky inbounds, já si to radši furt saveu, protože na maraton chci mít fakt chci být sure, že nic nečouknu. Tak, tady aktivujeme trigger, jdeme do konce. Za Samuelem, tady tady bude taky často v tomhle ranu, nás bude převážet všude. Budu spamovat enter často, takže je možný, že to fakt bude slyšet. Prostě to jsou kliky switche. Takovýhle kacany tam budou často, vlastně když budeme začínat misi a končit misi většinou. Kromě jedné mise. Těch kacenách budou většinou mlčet, protože není vlastně co říkat v podstatě. Tak, už jsme tady, vzhledem tomu, že máme málo HP, tak to musíme trošičku vyhýlovat, každopádně na konci týhle my se dostaneme refill automatický. Tady sebereme peníze, jídlo, peníze. Přeskočíme to, buffernem si zase skip. Cutscene skip, tady dojdeme za Pierrem. Automaticky přeskočíme. Cutscenu, tady vezmeme tank přes railing, pokud to půjde. Vrátíme ho tam. Přeskočíme opět. Teď vlastně dáme druhou možnost. Tak, teď dáme první možnost a budu držet vlastně ten free scroll a to zase si nabufferuju si skip. A vlastně co udělá to, že budu držet ten free scroll, to znamená, že vlastně se tady warpnu nahoru. Tak, takhle. Skipnu docela dlouhou část, kde tam musíte vyběhnout a automaticky skipnu zase cutscene s loyalistem. A máme blink. Blink je vlastně schopnost téhle hře, kterou vlastně získáte normálně při casual playthrough. Je to vlastně, jak vidíte, prostě se teleportujete před sebe. Jo, tohle to mi nevyšlo úplně. Tady se pokusím vzít. A. Vlastně blink ještě než začne cutscena, ale to se mi nepovedlo. Protože on dostanete camera lock vždycky po většině cutscenách, což znamená, že se nemůžete otočit. Jinak táčkem si vždycky refilu, a to jsem nemusel stát. To animation, ups. Tak a tady budeme sbírat runy. Budeme jich sbírat jenom pár v tomhle runu, aby jsme si vylepšili vlastně dvě abilitky jenom. Tak teď si tady vezmeme jednu schopnost vlastně, kterou máme díky DLCčku. Tam je to povolený v runu mít to DLCčko, na business sbíráme si tady 4 pouče s penězma. Portneme se za PRem a nakoupíme si pár věcí. Koupíme
Koupíme si jednu runu, doplníme si kompletně vlastně ty refily. 3 granáty, full springzory a 3 náboje. Tak. A jdeme za Samuelem. Jo, ještě si musíte vylepšit power, agility a dát si void channel, což mám vlastně všechny tyhle ty skákání, rychlost a to blinkování vám vlastně to zlepšuje. Tak a první mise. Tady vlastně jdeme zabít admirála. Aha. Tady vám vysvětlím za chvíli slip clip. Tak jak říkám, vždycky bouka ceny takhle mezi misma. Tak tady chvilku počkám, že tady je autosave a já bych si rád dal svůj save. Radši pro jistotu, protože je to maraton přeci jenom. Sebereme 2 refily. Ja, tak tady se mi to úplně povedlo. Tak. Tady sebereme runu a... jsem nechtěl úplně. Sebereme runu a zase refill. Tady se dvakrát takhle blinknem, nahoru se blinknem. Zase nahoru, refillnem. Blink sem. Refill, hapka a tady vlastně začne slip clip první. Ať vám ho vysvětlím, jenom se dostanu někam, kde se budu moct soustředit. Což bude v kacéně hnedkon. Tady. Já jsem neumřel, ne, dobrý. To se mi nepovedlo úplně. Tady se dá, to nechci, já chci damage cancel. Takhle, děkuju. Tak. From the way I hear it, Campbell lived a pretty posh life. Maybe it's not my place to say, but men of the faith shouldn't live like barons. Are you ready to go? No, každopádně funguje slip clip. V podstatě v této hře je funkce vlastně naklánění. A vy se vlastně nakloníte proti stěně, sprintujete proti stěně a lehce fliknete myší doprava a blinknete se a vlastně vás to prohodí na druhou stranu té stěny. Používá se to párkrát v tomhle runu. A je to dost insane trick. Kapa. Tak tady dáme kacénu, vyspíme se. Tady vlastně budeme dělat sweepers, což je, jsou zombíci v podstatě, my je musíme vyčistit, jinak tady se dá takhle naklonit a vzít přes stěnu klíč, abyste odemknuli tyhle dveře. Tady je možná, že to trošku čoupnu, takže ji budu muset zabít, ale vypadá to dobře, actually. Ne. Nevadí. Tady vezmeme 2 runy.
A vylepšíme si agility na dvojku. Ještě jeden blink, tady otevřeme šachtu. A další cena, kterou skipneme hnedkon a jdeme za Samuelem. Tady jenom má cena s Pendletonem, ale tu skipneme. Tím, že přeskočíme ten plot, v podstatě jenom. Jak máme double jump už, protože máme agility dvojku. Takže vlastně já teď double jumpu. Tak teď budeme se začínat úplně na stejném místě jako minule, jinak je to Golden Cat, kde budeme muset zabít dva bráchy. Jsou tam dvě RNG možný, který se dají dostat, jedno musíte zabít z out of bounds jednoho a druhý je dobrý RNG, kde vlastně oba dva jsou ve své místnosti a normálně prostě se přijdete zabít a jdete do konce mise. A vlastně tady poprvé osvobodíme Emily. Takže se tady chvilku počkám, až se dá ten autosave. Abych měl save. Teď je hlavní část téhle hry je blinking. Tady opět vyndáme. Tady ten voják tady bejt nemá, nevím za kterou hru tady je. A bejt blíž. Tak tady vlastně použijeme dva blinky, nevím z nějakého důvodu mám jenom jeden. Tady vezmeme další runu. Tady se blinkneme přímo sem a tady je Emily v místnosti. Kterou jsme teď osvobodili a my se blinkneme zpátky dolů na vojáka přímo, cancel damage. Vezmeme si tady klíč. Vezmeme další runu, vylepšíme si blink na dvojku, takže budeme blinkovat dál. A RNG máme špatný. Takže musíme ho zabít dole. Takže vlastně na to tady máme ty granáty koupený, kde tady je speciální takový jakoby setup. Co se mi to povedlo? Je mrtvej. Tady se vlastně, pokud tam nebude ten voják, tak tady se dá boostnout nahoru. Zpátky in a bounce a dolů za Emily. Díky tomu klíči si tady vlastně odemkneme a jdeme zase do konce pomalu. Jenom se musíme vrátit zpátky za Samuelem. Tady se najím trošku, ať mám full. Prosím, ať mě neblokne ten zombík. Tady se boostneme nahoru. Ups. Jo, tak to se mi úplně nepovedlo. Tohle není úplně dobrý. No, dobrý, jak se takže to vyšlo. Normálně se tam mám trefit na lampu. Ale umělem jsem to přeteleportnul. Vlastně celou hru hrajeme na low vlastně jakoby detekci. Díky tomu bude na konci Emily ve své místnosti a je to nejrychlejší. Ono to tak nevypadá, že to hrajeme jakoby na low detekci, ale ono jak jdete rychle, tak si vás všimnou třeba tři vojáci za celou dobu a pod matelou. I'll be caring for you and schooling you while you're with us. Please. As am I.
Would you like to see your room in the tower? Can I see it? Yes, you may. You'll get to see it all. The entirety of the Hound Pits. Good. I think I'll like it. I'll go with Callista, Corvo. I'll see you later. You do not fail to impress. Armed with a blade, you've changed the course of the city forever. And with the Pendleton twins gone, our own Lord Pendleton will assume their votes in Parliament. In one night, you've done more than most men do in a lifetime. I need to speak to you soon. But for now, Lord Pendleton requests your attention. Tak, tady si promluvíme s Pendletonem. Jdeme zpátky za Havlokem. Ups. Tak, teď jdeme zajmout Sokolova, což je vlastně jeden vědec týhle řa. Sokolov back alive. He's smart. Maybe even smarter than Piero. Got the whole of Dunwall under his thumb with all that natural philosophy business. New technology, potions and the like. Seems dangerous to me. But what do I know? Tak tady jinak vlastně furt je cutscena, ale můžete se už pohybovat a tady zase uděláme slip clip. Tím vlastně se tam dostaneme ještě rychleji, než tam vůbec být máme. Jak vidíte, tady furt není mise, tady se objeví mise za chvíli, až teď vlastně tam máme jít. Tady dvakrát blinknem, třikrát refillnem, tady autosave, já si dám ještě svůj save. Dobrý, nedostal jsem hit od té věže, což je dobrý. Tak, tady vypneme spotlights. Tady mám takovej menší setup, který mi nevyšel, klasicky můj setup. Tak já si tady radši vezmu jeden heal navíc, protože nikdy nevíte, u nás respektive nevím, co se stane. Jo, pěkně. Jo, pěkně. Tady vlastně to je samý blink, jenom blinking v podstatě a tady vlastně už je Sokolov. Zase si tady vezmu heal, kroučnu se a uškrtím ho, aby nebyla žádná cutscena vlastně. Si od něj klíč a jdeme dolů za Samuelem. Tak. Dalšími se za náma. Doufám, že to stíhám, underestimate, když tak budu druhej a nejdelší overestimate, aspoň. Aspoň v něčem budu první. Well done.
Je, zapomněl jsem přeskočit cutscénu. Stává se. Tak se jdeme zase vyspat. Tady bude cutscéna s Emily. Se blinkneme jednou. Jdeme za Sokolovem. No tak, F-ko. Tady další dva dialogy, přeskočíme. Tak. Teď jdeme zavít vlastně Lady Boyle, tady vám to vysvětlím v cutscéně už, jak to tam vlastně funguje. Si tady odmáčknu. Funguje to tam vlastně tak, že tam jsou tři RNG. Jsou tam tři Lady Boyles a vždycky jedno RNG, která je z nich správná. A to uvidíte potom vlastně, jak se to dělá. Každopádně jsou tam, většinou já musím zabít všechny tři, ale může se stát, že ta první, kterou zabijete, bude správná. A je to to nejrychlejší, no. Takže uvidíme. Tady si to savenu na lampu, přes lampu jsem přeletěl. A tady přeskočíme vlastně celý to obcházení a přímo až tady k Lordovi, dáme mu Twendleton na dopis, portneme se nahoru, což byste normálně neměli, protože je to alertuje, ale to je jedno, protože tady jste jdete dovnitř, to se všechno zruší. Veškerý agresa, tady vezmeme Spike, hodíme to na ní, je to vlastně první Lady Boyle. Tady vezmeme note přes stěnu, přes to je trošku tricky. Máme nejlepší RNG. Tohle bylo hodně dobrý. Nejlepší RNG, vlastně ta první Lady Boyle byla ta správná a tím pádem jsem teď sejnul třeba 15 sekund. PBčku jsem měl, myslím, že špatný RNG. Ale to ani neskoušej Fuzimi, to nevím, mě to nefunguje s tím novým Twitch tím prostě. Layoutem, jak udělali, nebo s tím UI. Já to tam ani nevidím, to tlačítko vůbec. Havelock and Martin have already cooked up something more for you. They would like to see you now, in Havelock's chambers above the ball. Corvo, the ball citizens. The streets adjacent to Boyle Manor remain off limits. Ready to face the Lord Regent? Tak tady jdeme zabít Lorda Regenta, který vlastně to je ten plašetej chlapec z začátku, co nám vlastně řekl, že my jsme ti, co zabili královnu. A vlastně převzali její vládu. Ale my ho vlastně nezabijeme. Je tam druhá vlastně option v té misi, kde můžete vlastně jeho nahrávky vzít ze sejfu a dát je do přehrávače, do vlastně velkého prostě rozhlasu a tím pádem ho jakoby neutralizujete, že jakoby lidi ho přestanou poslouchat a tím je taky ta mise dokončená, je to rychlejší, nebo takhle, s novýma strecem je rychlejší ho zabít, ale ty strec jsou pro mě inconsistent a ještě a na maraton to pak nechci zkoušet. Broadcast control station here where all them announcements come from. Might be
Čas vypadá zatím v pohodě, tak uvidíme, jak počoukou potom jeden těžký klip, no. A možná se staknu třeba 5 minut. Tak tady vlastně netko vyskočíme nahoru. Takhle ne. Já si to nechám recharge, no, protože jinak budu off to, off blink. Tady uděláme elevator, který je docela konsistent, má tam víc, je to takový větší prostě boost. Tak jdeme do věže. Tak tady vlastně normálně musíte mít kód k sejfu. Ale dá se to vzít takhle vlastně slipklipem přesto. Tady ideálně chci bez damage to skočit, což se mi povedlo na poprvý. To je docela dobrý, jsem většinou ranu. Tak a tady aktivujeme, to byla ta nahrávka, teď jsme ji dali do rádia přes vlastně, že jsme tam skočili. Tam se to dá dát takhle. Tak, teď se tady slipklipneme hodně out of bounds. Což je docela takovej víc precise clip. Většinou mi teda nedělá takovýhle problém, dobrý. Tak a klipneme se tady přes dveře až ven. Tady si au. Tak. Tady vlastně udělám double jump a portnu se a ideálně skočit Samuelovi na hlavu, což je pro mě docela tricky. For some reason, tam nejsem úplně legendární. Dobrý. Tím vlastně úplně zrušíte kompletně damage, když mu skočíte na hlavu. Tak. Teď nás čekají vlastně ještě dvě mise, myslím, a je konec. Ale je s tím, že tam je jedna dlouhá cutscena, jedna z těch misí je docela dlouhá, takže... čas je. Jejda. Jinak pak teď tady bude dlouhá cutscena za chvíli a celou tu cutscenu, pokud chci a savenu 2 sekundy, tak budu držet F-ko, což já udělám pro maraton, ale jinak bych to nedělal. Teď vlastně budeme oslavovat to, že jsme ho zabili, nebo jsme ho neutralizovali v našem případě. Portneme se přímo do cutscény. Znova skip. Teď vlastně půjdeme do svého pokoje. Tak, oni nás vlastně otrávili, protože vlastně celou dobu nás jenom využívali. Takže teď nás odtáhnou pryč. No, teď budu držet tlačítko hodně dlouho. Dostali tu celou cutscénu, která nás čeká. Možný ASS to ASS, což... Tak ty, tady to F-ko mě fakt baví držet, je to zábava. Jo jo, presuju F-ko, doslova ho držím. Fakt velký respekt.
Celý den držíš Skype? Jo, tak to mě jeblo, jďte daleko, halo? No tak to je jenom klikačka, ne? Tam vlastně nechodíš nějak. Tady je Doubt, to je ten, co zabil královnu na začátku. To je dobrý. To je dobrý placement zrovna, no. Nejblíž ke Skypeu, co teda je. Je, já se pustil Fko. Ty vole. No, tady tu kacenu bychom přeskočili tím. No. Jdu se zabít. Tak, tady uděláme takový těžší slip clip, kde vlastně musíte i skočit do toho. Občas se mi to nepovede, ještě tady je záložní strat vlastně, kde to uděláte casual. Jo, to je asi possible, no, fuzimi, ale nebavilo by mě to. A most likely bych to dneska i pustil. Povedlo se, nice. Aha, neviděl jsem, no tak. Neviděl jsem blink z nějakého důvodu. Tady je jeden z těžších skoků, který mi většinou nejde. Je to dost jakože na close, ale dobrý druhý pokus, to je cool. Tak, tady uděláme jeden clip out of bounds. Tady je ještě z těch jeden z těch jednodušších a takhle nám přijde ten těžší, no. Tak, tady si to savenu. Či trošičku vejš. Tak, dobrý, na první pokus, to je hodně dobrý, to se mi líbí. Ale no tak. Nevím, proč jsem vzal ten, ty náboje. Já trošičku využiju ty klipy, proč ne? Teda ty blinky. Asi radši nechám, tady už se blinkovat nebudu. A tady nám přijde nejtěžší klip, no, z celý hry, kde možná čouknu. Jsou to vlastně, je to slip klip přes dvě stěny, přes dveře a stěnu. A je to fakt precise. Když jsem to praktisoval naposledy, tak jsem to dělal asi na 398. pokus. Takže když tak enjoy, chata. Co říká Suka? Jo. No kdyby tam byla jedna... Ah, pok, to bylo dobrý, co? To nebylo tak horrible. Mohlo to být horší. Kdyby tam nebyly ty dvě stěny, tak je to úplně v pohodě, ale... Vzhledem tomu, že tam jsou dvě stěny. Jak tam jsem save loadnul, abych se portnul vlastně přes celý tam vlastně z té out of bounds vodopádu. To jsem zapomněl zmínit. Tady se dá portnout out a jsme zpátky. A on jdu. Poslední jakoby dvě mise, tady to se nepočítá jako to taková mezi mise, spíš jenom bych řekl. Tady vezmeme dva klíče, odemkneme dveře. A tady vezmeme dva lektvary, nevím proč jsem se najet, jen tak mám hlad. Tady přečteme tenhle note. Ups. Já se to savela. Ale no tak. Ty vole, uhni dědo.
Další door clip, normal slip. Tak a čeká nás poslední mise před náma. Dobrý, nice, povedlo se mi na loď, tím jsme skipli kousek kacény, nebo kousek takového toho čekání na tu kacénu. Stávat ráno, imagine, imagine stávat ráno, chápeš, Vojťas? Ty vole. Si nejdu spát, já se vyspím asi, no, protože já budu se pak streamovat zase až do večera. Ale jako stávat ráno je holvis, no. To stává jenom, když třeba k doktorce nebo k zubařce nebo tak. Zahodil do vody, to nejde bohužel. Ale je hrozně ukecaný, já sere mě. Tak tady se pokusím co nejrychlejc, mě blokujou na schval, ale dobrý, naštěstí ne tak moc, abych to failnul. Bylo dobrý, to bylo bez loadu celý, takže to se mi líbí. Tak a poslední část, jsme v konci. Docela dost underestimate, já jsem spokojený se svým runem, čekal jsem to horší. Jde to jo? Aha. Tak to jsem, jakoby já to ranou chvíli jo, takže já takovýhle advanced věci neznám, kluci. Musíte pochopit. Tak, tady za chvíli vyzvednu Emily a bude konec. Ještě tady ten šašek nebude blokovat. Tak, a time. Je. Yeah. Tak. GG's. No tady mám už prostě ještě konečnou cutscénu, koho to zajímá, jsme tak underestimate. You will stand at her side, Corvo. Taká cena je krátká, on tam to nechám, když jsme underestimate. Nebo celkově asi nejsme underestimate, ale držíme to pěkně. První den hodně dobrý. Já jsem spokojený se vším. You watched and listened when other men would have shouted in rage. You held back instead of striking. So it is with the passing of the plague and Emily's ascension. Comes a golden age brought about by your hand. Samuel. Tady drinkujem se Samuelem, klasicky. Vypadá jak Vojťa z týpe, která to... Farewell, Corvo. Asi. No nic, to je konec, tak jo, každopádně vám děkuju teda za sledování tohoto runu, doufám, že se vám to líbilo, pokud máte někdo zájem to runovat, určitě se ozvěte mě, nebo já vám pošlu všechny tutoriály, cokoliv budete potřebovat, pokud nerozumíte moc anglicky. A každopádně další rán je teda Yakuza Kimavi 2 Any% od Vojťase 131, řeknu to celý, protože proč ne. Takže se uvidíme.